perník. Toto tradiční pečivo je spojeno především s Vánocemi. Není snad domácnosti, kde by na vánoční tabuli chyběly tradiční perníčky. A protože se z perníku dá vyrobit mnoho úžasných věcí, rozhodli se v Bohuslavicích každoročně na první adventní víkend uspořádat výstavu Kouzlo a vůně perníku. Já vám přeju, ať se vám naše výstava líbí. A kdybych byla sudičkou, tak bych si přála, aby každý návštěvník z této výstavy odcházel a byl usměvavý, spokojený, pohlazený, aby měl na srdci i na duši. Výstava začala svou sobotní částí a již od samotného začátku byl sál zaplněn mnoha návštěvníky. Tato akce, když se podíváte do sálu, napovídá, že je o kouzelném bohuslavském lese. Je to čtvrtý ročník akce s názvem Kouzlo a vůně perníků. Pořádáme ji každoročně, vždycky první adventní víkend. A jak vidíte, i návštěvnost je nádherná. Pro návštěvníky byla kromě samotné výstavy připravena řada stánků. A to nejen s občerstvením, ale i výrobky šikovných lidských rukou. A tak se hosté mohli nejen pokuchat perníkovými skvosty, ale také zakoupit něco krásného pod stromeček. Pro děti si po loňském velkém úspěchu připravili pořadatelé adventní dílnu. U příležitosti výstavy perníku letošní jsme vlastně opět otevřeli dílničku pro děti s názvem Ježíškova výtvarná dílna, kde si děti mohou vyrobit už výrobky s vánoční tematikou, mohou si napsat dopis Ježíškovi, takže třeba ozdůbky na vánoční stromeček máme, zvonečky nebo dárkové krabičky. Myslím, že zájem je velký a že i zítra tuto dílničku otevřem. A tak v šikovných dětských rukách vznikaly vánoční ozdobičky, zdobené kolíčky na prádlo a samozřejmě i svíčky z pravého včelího vosku, jejichž výrobu si spolu se zdobením perníčků připravili místní včelaři. Všechny výrobky si děti odnesly domů a mohly tak jimi potěšit své nejbližší. Já si vyrábím zvoneček a dám si ho pak na okno doma. Vyrobila jsem si zvoneček na výstav. Já vyrábím pro mamku srdíčka na klamerky. Já vyrábím anděličky pro mamku. Určitě se mnou budete souhlasit, že ten nejkrásnější dárek je vlastnoručně a s láskou vyrobený. A tak maminky měly určitě z dárků velikou radost. A aby měli radost i ostatní, o to se postarali nejen včelaři se svou nabídkou medoviny, medu a dalších včelařských výrobků, ale i ostatní prodejci. Radost v dětských očích byla vidět v sále u jednotlivých perníků a v neděli pak i při slavnostním rozsvěcení vánočního stromu. Ten vánoční strom před kulturním domem. Vážení spoluobčané, milé děti, já bych vás chtěl co nejsrdečněji pozdravit na začátku adventu. Chtěl bych vám popřát krásný advent a krásný předvánoční čas. V sále kulturního domu se po oba dva dny, ve kterých výstava probíhala, přišlo podívat velké množství návštěvníků z širokého okolí.
Uprostřed sálu tak mohli obdivovat ony perníkové skvosty, vyrobené místními perníkáři a perníkářkami. Téma bylo pohádkové a tak se kromě procházky obcí Bohuslavice mohli vydat kolem památného Struhalova dubu do pohádkového lesa plného známých pohádkových postaviček. Takové krásné chaloupky, posed, ten les, to je nádhera. Nejvíc se mi tu líbilo asi ten hrad. Mamince se nejvíc líbí tady ta pohádková výstava perníku, to je opravdu nádherná. No tak jsou tu krásné věci, třeba ta osada na kraji se mi líbí, že fara, kostel, spoustu krásných věcí tu. Perníkové skvosty doplnili i skvosty paličkované, které mohli návštěvníci nejen obdivovat, ale mohli si je i zakoupit. Celá výstava má každoročně i charitativní náplň. My tady prodáváme výrobky chráněných dílen z opavské charity. Dostala jsem kontakt na osoby, které tam pracují, jsou to osoby se zdravotním postižením a my jsme k ním chtěli tímto způsobem jakoby pomoct a prodávat jejich krásné výrobky, mají to úplně úžasné. Lidi z toho byli nadšení, i když jsou to postižení, tak vlastně to vůbec není poznat, že mají nějaký handicap, protože ta práce je úplně čistá, krásná a hlavně vkusná. A tak nejen zakoupením výrobků chráněných dílen, ale i přispěním do dobrovolného vstupného, které bylo věnováno na konto adventních koncertů, mohli návštěvníci pomoci potřebným. Čtvrtý ročník kouzla a vůně perníků se chýlí ke konci s námětem pohádkový Bohuslavský les. Protože se nám sešly nádherné práce, které jste měli v průběhu dvou dnů možnost zhlédnout a ohodnotit, je tak jako každoročně velice těžké říct, toto bylo nejlepší, toto bylo druhé, toto bylo třetí, to prostě nejde. Všechny práce byly nádherné a všechny práce dali dohromady celek, který jste zhlédli. A já bych prosila nějakou slečinku nebo mládence tady. A máš teď velkou odpovědnost vytáhnout jenom jeden jediný papír. Jeden jediný, výborně. A je tam číslo velké napětí 24. Jana Vytázková, dračí sluj. Tak. A zase symbolické ocenění. Všech perníkářů a perníkářů. Čísla 9 a tam se schovává Daniela Ostráková, pařezová chaloupka. Blahopřejeme, tleskáme. Super. Nic neděláte, tak si zatleskejte. Je to podle všech regulí. Výborně. Takže. Karla Krupová, Pat, Mat, Bobek, a kdo ještě? A Bobek. Krásný večer, já bych chtěl taky vám srdečně poděkovat za krásnou výstavu, kterou jste udělali. Chtěl bych poděkovat kulturní komisi, chtěl bych poděkovat i magistře Prchalové, Majce Miketové a paní a další vám všem, kteří jste přispěli k tak nádherné výstavě a k tak nádhernému společenství. A za všechny bych chtěl odměnit paní magistru Haplovou knihou za to, že to všechno zorganizovala. A ještě bych poprosil paní tužerku Vítkovou, aby tady taky přišla a převzala si poděkování a knihu. Děkuji vám. Přeji krásný večer.
jsme se domluvili s Magdou, že něco vyvedeme, že něco prostě udělíme my dvě. Takže já se zeptám Magdy, komu udělí svou cenu. Udělit svou cenu Pavlíně Lasákové za její skvělé výrobky. Kateřino, ty jsi tady. A já si nemůžu pomoct, tak pojď tady k nám. Letošní čtvrtý ročník Kouzla a vůně perníků jsme zvolili s podtématem pohádkový Buslavský les. A to téma pro příští rok bude vánoční, budou to betlémy. Těm jsme se ještě nevěnovali a myslím si, že jim to dlužíme, protože betlémy a Vánoce patří k sobě. Celá akce byla velice dobře připravena magistrou Lucí Hamplovou a inženýrkou Magdou Birtkovou. Myslím si, že celá akce měla veliký ohlas u občanů, a to nejenom u spoluobčanů z Bohuslavic, ale přišli i navštěvníci ze širokého okolí, obdivovali nádhernou výstavu perníků, ale i další nabídky paličkářek a dalších lidových umělců, kteří připravili hodně dárků a bylo z čeho vybírat pro bohaté vánoční nadílky. Čtvrtý ročník výstavy s názvem Kouzlo a vůně perníku se uskutečnil v sále Kulturního domu v Bohuslavicích ve dnech 27. a 28. listopadu. Letošní ročník měl opravdu pohádkové téma a tak všem návštěvníkům navodil krásnou předvánoční atmosféru. Pokud jste letos nestihli tuto kouzelnou výstavu navštívit, nenechte si ji ujít v příštím roce a přijďte si již o prvním adventním víkendu vánočně naladit a potěšit své oko pohádkovými perníkovými výrobky.